Takže vítám z dalšího videa, mé jméno je Milouna, já moc dneska vítám u dalšího videa. Dneska to bude další let's play z nějaký jiný hry a to bude právě že Warbox, jo? A právě že dneska jsem tu tady s Altym. Čau, no a tady... Chceš tam pustit nějakou epic radis muziku? Jo, kyně, tak jo, je to jedno. Ale... Kyně, ale... Nebo dáme dubstep... Tak jo, takže... Vím, no. A jdeme si tady zahrát, tak hraju to tady poprvé, takže je to stejný jako si tady, ne, tak je to Warmax, jo. Jenom jedna, jedna muzika. No. Jsem si myslel, že to bude... Ventilant Plot. Stressed Out. No, zatím dobrý. Ty vado. Jo. Potom navštivte můj kanál dneska možná. Možná, jestli jo. Vám to bude live stream, takže... Jo, takže se užijte. Podívejte se na jeho kanál. Doufám, že teda nebude to nejkratší, abych jako to, ale bude to na to, jak vlastně natáčím Clash Royale a dostávám se do... Jo. Areny 9. Má 6 legend, má Sparkyho. Takže jim se na 5 koukám. Jo a ještě má Gary Viard na 2. Což je fakt hustý, kámo. Ty vole, a prostě, chápeš to, prostě. Tady mám tu livestreamovací tu. Prostě webku, neboli apku. Která je úplně hustá. Já vám ukážu, jak se není přihlásit prostě. To je fakt úplně easy. Tady fakt to je, ale ty mi s tím pomohl, takže moc mu děkuju. Takže... Mějí zač. Ty vado. Mají prťou, se mě chce zabít. O, tak já jsem ho zabil. Get wrecked. O, tak se jeden týpek ho... To si dáš z té randu. No. Já jsem si myslel, že ještě nám. Já jsem si myslel, že jsem tady. Dáme. Právě, že mě bohužel kýkali z toho auto okolenu, což je škoda. A jak musím mám vlastně dát do toho, do toho livestreamu hudbu? Nevím, asi tuhle. Se možná jen stavuju na CS Music, nebo já to mám i na tabletě, takže přesto budu dělat ty. No ale přes tabete nebudu bohužel dělat live stream, takže škoda, ale ne, nemůžu, protože si tam nemůžu nainstalovat Omelet Arcade, chápeš? Takže žádný jer, všechny rekordery jsou tam na nic, takže fakt, jestli ty tam... Tu je budu mít na live streamu. Fakt. Takže tady, tak jdeme zase, ale jdeme dát to. Víš, co to je? Já vím. To jsem ví... Já to vím hnedka od začátku, kámo. A jak si vlastně vstupuje nahrávání? Nevím. Jo, to už vím. To je asi jedno. Takže tady máme umovat arcade, tady. GameSpot, počkat. What? Co to laglo? Se to teďka umelem laglo, abyste viděli, takže... O, kámo, tak to bylo vlastně. Já právě, že... S Terribemany asi možná skončím, takže... No, bože, musíte brečet. Fuj. Jáme zatím rekord. Páni. Jdete do muzea, kde jsou vystavovány vzácné výstavní předměty. To je pseudore, jsem tak. What? Hej, kámo! Cože? Mně se to teďka nějak zase laglo. Víš, co bych chtěl? Nejlepší pranky... Moc děkuji psychologické poradně Mojra, že nám umožnilo... Počkat, what? Ne, chtěl jsem. Chtěl jsem livestream. Počkat, já jsem chtěl vyměnit nějaký ten skin. Počkat.
Včera Max natáčel live stream, takže... Víš, co jsem jednou udělal? Co? Že jsem skočil ze schodu. Ne, ve výtahu. Ona tam byla jednou 22 pater. A potom po mně nastoupil ten týpek, já jsem zvolal všech 25 tlačítek. Aha. A co se stalo? A co se stalo, pane? Desáté místo napadení zombie. Já možná zítra natočím live stream, takže těšte se. Bude nějaké, nevím v kolik hodin, bude to aspoň jednominutový live stream. Bude tam i chat, cože já jsem nedával pozor. Já jsem se do toho mobilu sakra nedíval. Dámy a pánové, no tak... No tak jo, takže... No počkat. To je... O, co to je? Hej! No, aha, takže na dálku jen. Tak, právě že to je jen takový siterko. Si z toho jdem... Znáš tu to, toho jeho oslavu? No. Já znám. Slepý dědek. Takže kámo, takže dejte mi fakt to lajky. Jsem se já věřte, jsem tento live stream. No tohle není live stream, ale bude. Ale pešte jsem hledat arcade. Počkat. O kámo. Oh my god! Jsem ten rekord zase se nějaké lagnu, nebo já nevím co. Je bežíček. To je zatím šestý, trochu jsme se zlepšili. A nejlepší je tady N nějaký. Já se nechápu, kde to je. No, tak jako, já si myslím, že by to bylo takový dobrý, že jsme byli skoro na prvním místě. To jsem byl první rekordmanem. Jako tohle je samý jako sliterko, ale to už jsem jenom natáčel na mém kanále, což si skoro všichni znáte. Úplně skoro všichni znáte, to je úplně nejznámější hra na celém světě, kámo. Chápeš to? Ježiš! Oh my god! Oh my god. Jsem se na vysty, se vám ten live stream od auto bude líbit, takže se podívejte hnedka na jeho kanál, takže on dlouho nenatočil video, takže ale natočil intro a své outro, takže dobrý. No a pak vám ještě ukážu, co... Já vám ukážu. Právě, že se na omlet arcade musíte přihlásit, pak tam vidíte nějaký ty fotky, takový. Ne, sakry! Jako, mě se to... Já už mám víc videí na síček, ale to se nechci chlubit síčku. Jako síčku. Máš lepší videa než já. Já to musím uznat. Seš lepším. No a ty tvoje odběry ti tam jdou hnedka víc a víc prostě. Já možná budu dělat vždycky live streamy, nebo já nevím. Já zkusím... Já zvukl stejně nepíšu. Nebo já mu to nebudu říkat, ale já vím... Počkat, nemám ten omelet arcade. Nemám ten omelet arcade. Zgaš se randu. To je jedno, stejně. Oh my god. Dneska ono je to trochu od Čechu, trochu. Oh my god. What?
A ono je to i... Arcade, takže... Ne. Umat Arcade není od Čechu. Jsem si to jen spletl. Že od Maxio je trochu takový od Česka. Že on to natáčil i Baxterix. Jo, aha, tak tady mám ten... Takový škvírce. Počkat. Jo, dobrý. Počkat, dělej. Jako, ještě jsem to nikdy nehrál, ale... Já vím, že no, nebudu to prozrazovat. To si děláš srandu. Tak jo. No tak jo. Takže... Ten zápis tady také budu natáčet furt. Takový ty... Jiný mám videíka. Právě že Clash of Clans a Bombič už nebude, protože je škoda. Škoda, ale... Sičku, jsi skvělej. On je trochu Siček a 19 naučil trochu... Dělat trochu ten livestream. Nebo jako pomohl mi fakt hodně, díky Sičku. What? Hej, kámo. Si děláš serandu. Ale prostě, já mám lepší, stokrát lepší videa než Šoukal. Je to, že jeden youtuber. Co to znáte? No, ale tak promiňte, že jsem tak v klidu. What? Hej, kámo. Počkat, teď se bude... What? On se to laglo. To je Siček. To je Siček. Ty taky používej, ne? Byla ten stejný deck jako on. No, byť máš hlavu. Já mám? Já vím, ale prostě... Já nechci tam mít balona. Chápeš? No ne, na nic, kámo. Není. Je? A co jako? Já mám friendly battle squash Royale. A dává velký damage. A je lepší než John Skeleton. No kámo, za chvíli asi bude ve koči. No točíme dneska spolu stream. Taky ne. Nebo počkat, já se hnedka zabiju. Víte proč? No. Tak jo. Zase se mi to laguje, nebo tak ne, laguje. Pojď dáme si frontu battle. Jo, počkej. Takže jo, já se podívám, že... Tak jo. A tedy, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, krásný komentář. A čau. A pokud se vám toto video nelíbilo, tak bohužel dejte dislike a napište mi do komentářů proč. Já se s váma loučím a čau.